Zdravím vás přátelé, krásný pondělek přeji. Ahoj lidi, tady je bratříček. Pizi zubka. Pisy, zubku, králíček. To jsem teďka nevymyslel. Zdravím vás vážení přátelé, a tady z mojí garáže. U posledního týdne před začátkem dovolené. A zdravím vás v ve velmi nepříjemném, ale očekávatelném období. V období, kdy padnul Severodoněck. Severodoněck, o jeho špadnutí se nevedly debaty, jestli, ale kdy. A když jsem se to dozvěděl, tak samozřejmě jsem upadl do hluboce melancholické nálady, jak to pro mě bývá typické. A protože Ukrajinci opustili zdánlivě nedůležitý město. A Severodoněck není nějaká Extrémně výrazná enkláva, průmyslová a tak dále, ale a v podstatě jsem jméno toho města objevil asi před dvěma měsíci během války. Ale člověk se musí zamyslet vždycky nad tím, jestli to, co se děje, jestli to jako dává smysl, jestli to je nějaká tragédie nebo, nebo, nebo co to vlastně je, co se to děje. Máme v tendenci pořád říkat, a že válka je zbytečná, že je to zbytečné násilí, že je to zbytečný zlo a tak dále. A, a přitom bohužel války vždycky vedly k největšímu vývoji naší civilizace a ku předu, ať už, ať už technologií, tak institucí. A máme ve zvyku, a je to pro nás typické, že a řešíme problémy až po té, co nastane, co se stanou pásy do aut si namontujeme, až když zjistíme, teda, že nás umírá moc na silnicích a podobně. Je to v naší nátuře, není to věc, kterou by člověk měl přímo si vyčítat. Je to prostě naše přirozenost. Děláme takových věcí v životě a tolik proměných kolem nás probíhá, že nejsme schopni odhadovat všechna rizika a hlavně nejsme ochotní omezovat svoje aktivity tak, aby se nikdy nestalo nic nečekaného a špatného. A já tady vypnu ty měřáky toho, promiňte, mi to potravuje. Tak. A, a pak tady máte Severodoněck, bezvýznamný město někde na východě, na Ukrajině, v chudé Ukrajině. A, a, ulice jsou posety mrtvolama a mužů z Ukrajiny, z Ruska, z Doněcké lidové republiky, jak tomu říkají, tomu meme státu, z Luhanské lidové republiky. A říkáte si, OK, proč? Bylo to, to důležité, muselo se to stát. A, a jsem připravený na to, že se to může stát i tady. A já si myslím, že odpověď tady na to je vlastně, vlastně úplně jednoduchá. A, a když mi bylo 18, rozhodně bych se války bál, nebo bál bych se a, smrti. A myslím si, že je to kvůli tomu, že jsem neměl odžito nic. A myslím si, že mladý člověk, že pro mladého člověka kolem 18-20 let je, válka nebo smrt takhle předčasná opravdová tragédie. Myslím si, že ten člověk žije v tom, že jak bude vypadat jeho život, těší se na to, že jo, a chce, aby žil ten snový život s věcma, který si vysním, a nevím, jestli chce být velký podnikatel, muzikant, nebo mít velkou rodinu, to je celá jedna. A Myslím si, že ale když mi je 32, tak pokud přijde nějaká takováhle vážná událost, tak už to tragédie prostě není. Já vím, že to říkám trošku hloupě, ale prostě si to myslím. Myslím si to celý čtyři měsíce a, a jsem toho názoru pořád. Čím dál tím víc prostě mi dochází, že válka je prostě neodmyslitelnou součástí naší společnosti. I v naší nátuře je to jenom, je to jenom nějaká eskalace a války diplomatický, politický a vlastně úplně ty nejzákladnější války mezi dvouma sousedama v rodině nebo v hospodě. V podstatě je to naší součástí od pradávna a vždycky to bylo součástí naší společnosti a jenom delší doba jenom delší doba bez války nebo bez konfliktu nás vede k tomu, že si na ní odvykneme, začneme si myslet, že už není součástí naší společnosti nebo naší civilizace a že vlastně je něco principiálně špatného. A, nezdílím ten názor, nezdílím ten názor. Myslím si, že, že válka na Ukrajině, a ačkoliv ta cena bude jako naprosto otřesná z pohledu člověka, který celý život vyrůstal v míru, tak ve finále za pár desítek let budeme rádi, že už je to za námi a že to vedlo opět ke změnám ve věcech, které bez války prostě změnit nejdou. A Evropa nemohla být odstřižena od, od energií mafiánského státu bez války. A mohla to být válka ve Finsku, mohla to být válka na Ukrajině, mohla to být válka v Sýrii, mohla to být válka na Slovensku, mohla to být válka v Berlíně to je docela jedno, kdy se to mělo stát. Každopádně ty mechaniky a ty procesy, které vedly k tomu konfliktu na Ukrajině, podle mě se prostě se zavedly během míru. A, a, to, co teď prožíváme a to, co komentujeme, je jenom neodmyslitelným výsledkem a, a nespochybnitelným výsledkem naší krátkozrakosti během míru. To si myslím že je vlastně úplná pravda. Jakmile napojíte, jakmile napojíte, představte si, já to zkusím, jakmile napojíte říši, poníženou říši, která nepadla po meči, která sní o tom, že jednou bude veliká jako, jako, jako slavné SSSR, které implodovalo. Jakmile takovouhle říši napojíte na, na penězovody, Aniž by, aniž by, v té zemi muselo proběhnout cokoliv, aniž by v ní museli proběhnout demokratické reformy, aniž by si druhá strana kladla jakékoliv podmínky. Prostě, prostě přehlídneme, prostě, prostě zatemníme si zrak, přehlídneme, přehlídneme, a co za zemi to vlastně sponzorujeme a co ta země s našima penězma vlastně udělá. A, a budeme doufat, že to prostě vydrží nějak dlouho paní Merklová, pan Macron a, a další, další státníci, pan Obama. A budeme se zbližovat, nehledě na to, že ten druhý je pořád ten samý, agresivní, zakomplexovaný hajzl. A tak je jenom otázka času, kdy to vybuchne a kdy vypukne válka. A my máme samozřejmě obrovský štěstí, že tu, že tu oběť se za nás rozhodl nést někdo jiný, a že se Ukrajinci nevzdali. A že jediný, co vlastně musíme udělat, je teda přeplánovat naše. naše naše vztahy a na naší energetickou budoucnost a poslat tam nějakou zrezavělou techniku. To je všechno, co musíme udělat pro to, aby jsme tohle vyhráli. A tohle je největší dar Ukrajiny, a naší civilizaci, a na tu České republice, nám každému. A že tu oběť nebudeme muset zaplatit my. A teď je dobrý si říct, podle mě, a pokud by to Ukrajinci neudělali, je tragédie, že by jsme to museli udělat my. Je to, je, to, je, to, je to tak nemyslitelný, jsme tak spohodlnilí, a, že bychom prostě a jednoduše svoji svobodu předali dusům, a, protože oni prostě nemají ty, ty civilizační návyky, nejsou dekadentní jako my, nejsou slabí jako my, jsou prostě a, o, tři, o tři úrovně méně civilizovaní než my, a tak jsou ochotní si vzít něco s silou. A byli bychom ochotní teda snížit se na jejich úroveň, vzít do ruky tu pušku že žrát někde hlínu v lesích, v Beskydech nebo, nebo v Tatrách a nechat se pozabíjet. A nebo už v nás ten tenhle ten jako princip umřel právě mírem a hojností a, a nedávali bychom na Twitteru, zatímco bychom utíkali na západ a přenechávali bychom svou zemi z tomu silnějšímu psovi. A to, je, to je dobrá otázka. Já si myslím, že Kdyby to neudělali Ukrajinci, tak prostě musíme jít my. Musíme prostě zapomenout na své liberální ideály, libertariánský ideály, ideály, které u nás vypěstovala doba hojnosti a digitální transformace. Ta krásná doba. A prostě bychom šli, já bych šel tamhle do nejbližších kasáren, řekl by mi, že jsem úplně k ničemu, takže budu loupat brambory, anebo budu řidič nákladáků a budu jim vozit zásoby a pak by mě prostě náhodně někde se sestřelilo nějaký dělostřelestvo a tak bych umřel. Umřel by prostě táta, umřel by podnikatel, umřel by jako milovaný člověk. A byla by to tragédie, bylo by to, byla by to hrůza, bylo by to byla by to tragédie pro nejbližší. To je. Smrt jednotlivce je vždycky tragédie pro jeho rodinu a pro jeho nejbližší. Ale z kontextu civilizace a z kontextu naší, naší, země a naší společnosti je, byla by moje smrt tragédie? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to je jenom cena. Naprosto predikovatelná cena, kterou musí občané zaplatit za to, že během míru nehodlají řešit zásadní otázky. A to je přesně ta otázka, kterou řešíme teď. A to je prostě, Opravdu je v pořádku, aby jsme prostě posílali a posílali každý měsíc platby za veškerý energie, co tu máme, či jako státu, který nás má na seznamu svých nepřátel. Je v pořádku, aby jsme platili za plyn někomu, kdo tady vyhazuje jako naše muniční sklady. Je v pořádku, aby jsme aby jsme tady měli ruskou ambasádu, je tohle vůbec jako normální, připadá vám to úplně jako racionální, je to, to není vřání si hada na prsou, to je předávání v podstatě, v podstatě vyzbrojování člo, jako lupičů, co stojí před barákem. Přijdeme to šílený, přijde mi to šílený, jde jen o to, že Tohle nejde to ani jako namontovat na tu politickou reprezentaci, protože politická reprezentace v demokratických zemích ve finále jenom, jenom, reflektuje to, co reflektují občani. Občani jsou velmi manipulováni médií, ale uh, nemůžete to hodit přímo na média. Prostě jsme DAF, jako DAF nejsme racionální, jsme hloupí, jsme krátkozrací. Uh, jsme krátkozrací. Uh, Trumpovi se vysmějeme, když říká Němcům, že budou úplně závislí na Rusku dva roky, dva roky, tři roky poté. Jsme v totální válce s Ruskou federací, Němci plánují nějakou pohotovost na, na zimu bez plynů. Ne, ne. Tohle, nic z toho, co se děje, není ve finále tragédie z pohledu lidské civilizace. Je to jenom přímý důsledek našeho rozhodování, našeho vědomího chování a, a toho, že jsme že jsme pohodlní, krátkozrací a prostě si od toho nejlevnějšího pumpaře tu energii vezmeme. Takže ne, ne. Můžeme, můžeme, se dojímat, můžeme brečet nad fotkami ze Severodoněcku, můžeme říkat, o oh můj bože, to je hrozný, že tady bratříček zemřel někde v polích, v nákladňáku je to, to je to, je, příšerný, kdo tohle to dopustil a byl jsme to my, byl jsem to já, kdo to dopustil. Tohle je přece, tohle je přece já jsem přece neodmyslitelnou součástí toho veřejného mínění, stejně jako každý z vás. My jsme to dopustili. To my jsme tohle dovolili. Tak to prostě je. To je to, co teď platí Ukrajinci, tak platí jako účet, který jsme vystavovali poslední dekádu. Možná díl. Možná díl. A... Takže tak, tohle byla myšlenka, kterou jsem vlastně chtěl jenom říct. No. Ta cena, kterou platíme, jako není... Můžete... Já se radši věnuju tady v tom ekonomickém otázkám, že, jo, že ta inflace, kterou platíme, je to, co jsme si jako v covidu, na, na co jsme si zadělali, že holci neužijeme recesi a covid zároveň, že si užijeme jenom covid, recesi odložíme o dva roky. Dobrý, jako chtěli jsme to tak, chtěli, tak to teď takhle máme a prostě ta válka, ta válka je ve finále o, tak jenom platba za, těch, za ten růst tohle, na nejlevnýma energiema, ne? Není to ve finále jenom platba. Nejsou ty naše životy ve finále jenom daň za, za smlouvu s dňáblem, co? Já si myslím, že jo. To je můj takový úvod dneska. Zdravím vás, přátelé. Ježíš, vás tady je. Ty brdio, čtyřistovky už lidí. Zdravím do Austrálie, Honzu Žohu, Tomáše Sméka, Radka Stojana Brukyho Brukouše. Tomáše Štěpánka, paní Křížovou, zdravím vás. Koho tady máme dál? Hm, hm, hm. Já vidím, že zvýrazněný jenom, jenom členy, víte? Takže uh, patrony tady nerozeznám. Já chybím tady, zdravím vás. Floky the Great píše, jsem poměrně mladý, jsem přesvědčen, že v případě války bych klidně byl ochoten se za tuto se mi bez postavit. Tenhle přístup mám z mé generace jen já, ale pokládám ho za správný. Zbytku tvojí generace se nikdo ptát nebude. Budou posláni rozkazem před děla. Takže jo. To je jedna. Já si myslím, že ta otázka vyvstává až jo, jako nadšení mladých je tak nějak jako roztomilý, ale, ale, mladí prostě nemají žádnou exekutivní moc a prostě jsou tam většinou posláni stejně proti svý vůli, takže, takže tak. Nora Fashion píše, pomalu i Němcům a Francouzům do, uh, konečně sepne, v jakých budou sračkách píp bez svobodné Ukrajiny. Kdyby měli vždycky zbrojit celý východ EU taky, plus další uprchlická krize a málo kdo z EU by bojoval za svou zemi. A tak, to, tak ta nálada se trošku mění. Jako tohle je. Já si myslím, zase můžeme si dát takovýto starý, kdyby, uh, kdyby, kdyby Kiev padl, tak si myslím, že ta nálada je tady fakt jako neskutečná tak ta nálada, kdyby ten Kiev padl, ten, ten, ten původní plán by vyšel Putinovi, tak si uvědomte, jakou úroveň ruský propagandy tady máte. A Němci by drželi huby, úplně by jim padaly vlasy, protože prostě by byli kompletně závislí na ruských surovinách, blokovali by ty sankce a prostě na to by posilovalo svoji přítomnost na východní hranici. To by vydrželo dva roky, pak by, jo, celou dobu by nás krmila propaganda o tom, jak jsme podporovali jako nacistický režim na Ukrajině, non-stop důkazy o tom, jo, příběhy, non-stop, prostě žádný zablokování ruské webů, nic, prostě by se otočil režim a, a, Rus by se choval jako osvoboditel nějakého nacistického režimu, prostě důkazy o pedofilních městech, no, tak to by tam samozřejmě nebylo, to by bylo jenom v dezinfoscéně, ale do té mainstreamové scény by proplouval prostě legitimní názor, že ta země čtvrtého světa je prakticky vrchol západní civilizace ve skutečnosti nositel, vlastně nějaký, ně, ně, nějaký následovník prostě svatý říše římský, nebo teda ještě lépe římské republiky a, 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 a podobně. A to by bylo, bylo by to strašně těžké se proti tomu postavit. Tohle nám, nám prostě Ukrajinci darovali a budeme z toho vycházet, si myslím, po zbytek 21. století. To zastavení Rusa u Hostomilu je podle mě událost, která bude doceněná až Až roky po válce, ale, ale ta, ten řetězec konsekvencí, když tenkrát speciální jednotky navedly dělostřelce, aby rozstřílili přistávací dráhu u Hostomelu, to je podle mě nejvýznamnější událost jako roku 2022, která zajistila, že Ukrajina bude válčit s Ruskou federací. Nikoliv, že Ukrajina padne kompletně pod kontrolu uh, Ruské federace. Uh, tím pádem se jako v podstatě zdvojnásobí konvenční armáda, neuvěřitelných množství branců. Propaganda během roku prostě úplně přemaže to, co by bývala Ukrajina a udělá z ní v podstatě opravdu jako puppet state uh, Ruské federace. A v tu chvíli prostě máte tady Evropskou unii, skanzen, snící o nějaký zelené budoucnosti, socialistický skanzen, trubkama napojený přímo na Ruskou federaci která prostě se koupe v keši, protože nemá, tím jak to není demokratická společnost, tak občané nemají nástroj, jak jim vytáhnout z elit ty prachy, které do té Ruské federace proudějí, jo? takže to všechno skončí v jachtách a tak dále. A samozřejmě v moci oligarchů s neuvěřitelnou konvenční armádou. A teď tady máte ty společnosti, podstatě se tady odehrává, v tu chvíli se tady odehrává, kdyby k je vpadl, tak zažijeme zaklíneče naživo. Zažijeme Nilfgaard proti svou, těm, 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 královstvím. Tohle psal Sapkovsky a je neuvěřitelný, jak blízko jsme se k tomu dostali. A neuvěřitelný, jak blízko jsme se k tomu dostali. Neuvěřitelný. Neskutečný. Takže pokud jste nečetli zaklínače, ten princip je o tom, že máte nějakého Putina alias Ješka, který má teda provádí expanzivní válku a využívá ty nejednotnosti ostatních, ostatních, království a skrumbovanosti ostatních království a jedno po druhém to království ovládá. Tak. tak. Dokonce tady máme i čarodějné lože. Akorát si nemůžu vzpomenout, kdo to čarodějné lože je. Já měl jsem to vymyšlený, ale opravdu je v reálném světě alternativa čarodějného lože, ale nemůžu si vzpomenout, kdo. Takže tak, někdo tady ťuká. Hmm. Hmm. Dersur, Sala píše, rozkazem budou poslání ti, kdo mají vojenskou knížku, já, takže mladá generace nemusí, mě je přes 50 a budu muset. Jasně, já... víš, co dělá, víš, co dělá? Válečný stav s demokracií, válečný stav dělá z demokracie diktaturu. Není to tak, že by to byl nějaký negativní jev, to je fakt, to je, to je reálná feature jako demokracií. Ukrajina je právě teď vojenská diktatura, samozřejmě. A to je jako samozřejmost. Jako. Římská republika byla diktatura v momentě války, že jo. jde o to, aby se po skončení války samozřejmě. A ta demokracie vrátila do svého do normálního průběhu. Římani dávali na 6 měsíců diktátorské pravomoce, pak se to zlomil, teda, ale to bylo z, především z důvodu toho, že prostě měl a za sebou neuvěřitelné vojenské úspěchy a neskutečnou podporu armády. Ale teď jsem hodně zjednodušil. Víte, to vy všichni nadšenci do Říma. Hmm. Tak. Kovanda napsal něco o stavu rublu. Rubl prý nekrešné, jak se o tom mluví, ale naopak bude mít Ruská národní banka problém udržet rubl na nízké hodnotě. A píše Matěj Janeček, A nevěnuju se teďka rublu vůbec, každopádně cash proudí. To Tohle je jako cashová. cashová situace pro Rusko, nebude problém. A zatím ne. A tady zdůraznuju tu jako o to, o, o, jako věc, kterou zdůraznuju celou dobu. A mít cash není pro Rusy úplně jako výhra. Je to rozhodně jako dobrá věc, že dokázali zachránit ty peněžní toky. Od včerejška jsou teda v technickém bankrotu Rusáci, ale to je kvůli tomu, že nemůžu převést rubly na nic jiného. Mít cash je v podstatě k ničemu. A ve skrze um, jejich váleční úsilí teď stojí na, na jejich uh, industriální výrobě munice, tanků, BVP čekat a, a zbraní celkově. Většina z nich je kvůli neuvěřitelné korupci závislá na západních technologiích. Takže jakmile se podaří, jestli se podaří omezit prostě černý trh s francouzskými jako technologiemi do, do ruské armády, tak ta armáda není jako efektivně bojeschopná. To, že má na žolt, a to, že dokáže jako kešově zaplatit žold, jim tu válku jako nevyhraje. A tohle nevyhrává války, tohle je schopný, jsou schopní asi namotivovat některý vysokýma, vysokýma rublovými platama do války, ale nevyhrajou tím. Udrží tím válečný, válečný mechanismus ještě chvíli v chodu, Tohle vám ale válku nevyhraje. Potřebujete produkovat um, a, Ačkový zbraně, abyste tu frontu uh, udrželi i přes léto a abyste třeba na podzim mohli něco, něco víc provést. A to samé s tím se potýkají samozřejmě Ukrajinci, kterým byl v podstatě celý vojensko-industriální komplex zničen. Kompletně jim celý to odvětví bylo zničeno, takže jsou závislí na našich dodávkách. My je v tom nechat nemůžeme. A problém je samozřejmě, že um, do konce roku a veřejný mínění projde ještě pár jako vlnama. Jsme v šestém měsíci jako do roku 2022, uvědomte si, jak už se ten svět změnil. A do konce roku toho ještě zažijeme neskutečné množství, množství, věcí a velmi závažných. Takže, a, takže tak, no. Takže, takhle to je. Mm -hmm. Hrozí i další vojny, například v Náhodném Karabachu, v Izraeli, v Turecku, proti Iránu. Tento svět je ve velkém nebezpečenství Velké vojny. Já si myslím, že úplně. Takhle já s tím počítám, nebo takhle, jak to, jak to říct, nejde mě to s tím překvapit. Musel by někdo, kdo. Očekávám, naopak, já jsem, naopak, naopak si dovolím říct, jsem překvapen tím, jak málo se toho ještě ve finále děje, na to, kolik mechanik bylo uvedeno, kolik procesů na světě začalo být jako aktivních. Hmm jsem až překvapen, jaký je klid. Všichni tak nějak vyčkávají asi, jak to, jak to s tím Putinem dopadne, jestli náhodou ho rusáci nevynesou, nevynesou z paláce. Asi se to nestane. Ta Trankaska píše, kanál Alternate History Hub si řešil, jak by vypadal svět, kdyby náci si v Evropě vyhráli. USA by s nimi obchodovali a fašistické tendence by k ním prosakovaly. Děsivé, jak ta pravidla sedí? Jaká pravidla máš na mysli? Um, přesně, já tady vlastně tu hru s váma hraju už několik měsíců, že jo? takovou tu hru, kdyby rusové uspěli tady v tom, uspěli tady v tom. Uh, podíváme se, podíváme se na mapu, ať tady nemáte jenom můj ksicht. Um, uh, takhle, takhle to vypadá, to je nějaký obrázek, který jsme asi, asi očekávali už dlouho. Doufám, že i vy. Že uh, ta obra, obrana toho azo, a, azotstalu, uh, tady toho azotu, uh, nebyla nic víc než jenom zvyšování ceny, kterou za to, uh, za to jsou ochotny obě, obě strany zaplatit. Uh, ty ztráty jsou naprosto příšerný. Teď jsem něco četl snad o jako 40 tisících mužích na ruské straně tím, že se to tady v tom kotli jako neuvěřitelným způsobem posekalo v té v městské zástavbě. Nemám nic potvrzeného, vůbec nic. Když hodím Iliu, Iliu jsem tady měl. Když vám sem hodím Iliu, tak no, tohle je taková ta fotka jako který člověk může být smutný, ale ve finále ví, že to způsobil sám. Já jsem nevolal potom odtrhnout se od ruských energií. Nikdy. Nikdy. A kdybych volal, změnilo by to něco? Nezměnilo. Jsme lidi. A naše natura je taková, že reagujeme na, na události, které se jako kolem nás dějou a ze kterých cítíme ohrožení. A nikdo jsme ho necítili pořádně. A cítili jsme ho tak, že bychom jako vyhodili ruský diplomaty. Rostomilí. Mysleli jsme si, zase jsme si mysleli. Zase jsme si mysleli a vždycky tomu, tomu padneme, že ten obchod mezinárodní jako něco znamená. Hm. Státní moc zavře obchod jako nic. Bolelo to, ale je to tady zase. Prostě západní firmy odchází z Ruska, z Ruska zůstane prostě skanzen, jako to, to je neskutečný, že jo? vedle Číny prostě bude Rusko fakt jako ospalá díra. A kde dobře už bylo, no, což je naprosto příšerný. Nejhorší na tom je, že dobře bylo v Rusku naposledy 2010 jako relativně. Od té doby tam životní úroveň prostě upadá. Rusko, Rusko končí prostě v tomhle smyslu a bude pro nás, bude pro budoucí generace, Ruská federace, Rusko bude něco jako jako Srbsko. Upřímně si myslím, že to bude jako Srbsko. Srbsko bejvalo významným evropským hráčem, rozhodně. Srbsko bývalo samozřejmě tím, kdo ovládal skupinu dalších národů ve svém okolí. Myslím si, že Srbsko je tak jako nejbližší představa toho, co zbyde, co zbyde jako z Ruské federace. Dáme si mapu Jugoslávie. protože Jugoslávie samozřejmě nebylo jenom Srbsko, ale ve finále to bylo Srbsko. A Srbové ovládali na Balkáně hromadu národů, ačkoliv to oficiálně byl samozřejmě pod tou komunistickou stranou, to byla, byla široká organizace, tak ve finále většina důstojníků armády byly Srbové. A ve finále to tam vedli Srbové. A, a to, co ze Srbska zůstalo teď, on už je jenom stín, že jo, toho, co, co bylo. A, a já si myslím, že Ruská federace, Ruská federace, tady máme krásnou fotku, No, ale já bych to potřeboval větší, že jo. Pojď. A... Jo, to jsou nějaký... To jsou okresy Morava. Oni měli Moravu, jo. Jugoslávě, jugoslávské bánoviny. Takhle je, to, takhle je to asi nejlepší. Takhle je to asi nejlepší. A... A teď je, to, teď je to skupina svobodných národů, že jo? Z nich řada je v NATO nebo, nebo v Evropské unii. A Chorvatsko je naše nejoblíbenější dovolenková destinace. A nikdo si na Srbsko už v podstatě nespomene, nikdo ho nepotřebuje. A přitom, přitom to byl tak významný národ, že jo? Ale prostě, pokud máte, pokud máte špatný úmysly a, a, a nejste dostatečně flexibilní, tak dopadnete a Rus, Rusi čeká to samý prostě. Nakonec ten cash postupně z té Evropy vyschne. A když vyschne ten cash, tak vyschne i, i možnost Rusů cokoliv s tím jako dělat. A to, že to prodávají Indům někde pod cenou nebo že to budou prodávat Číňanům, je ve finále úplně jedno prostě, jestli ta evropská ekonomika během příštích pěti let přejde od Rusa. Viděli jste už ty plány Němci, hodíme si sem Nord Stream 2, Podíváme se sem. Němci už jako provádějí takový a vymýšlejí takový jako různé nápady, že jo. Tady, tady máme jedničku, um, tohle je jednička, ale Nord Stream, 2, Nord Stream 1, Nord Stream 2, tady nahoře ho máme, že jo. Uh, tak Němci už vymýšlejí, že by tu větev v poslední usekli postavili na tom asi tady jako na pobřeží LNG terminál prostě a natrvalo se, se přeorientovali na LNG z Ameriky, kde teda vybuchnul Freeport, takže teď je to opravdu jako hodně zlý, ale v podstatě Rusové dali neskutečnou invektivu tomu, aby, aby Evropa začala propagovat ve světě skapalněný plyn, a což byla vždycky jako alternativa tomu, tomu plynu v trubkách. Když trubky znamenají smrt a rakety, tak prostě se pojede tankerama. Tak se zainvestuje, tak se tam přehodí výhybka, projdeme nějakou recesí a budeme, budeme fungovat na tankerech a pak si postavíme prostě dostatek těch oze a, a, a zbytek pokraje pokrej plyn a, a, a dobrý jako a je to no nebo to úplně ukončí, nebo co, ví, co my víme. Jako podívejte se, jak Fukushima prostě zahébala s energetickou bezpečností v Evropě, že jo, protože to je ten důvod, proč Němci, proč Němci odmítli, odmítli dál provozovat jádro. Tak třeba zjistíme, že se to úplně otočí, že jo, protože německý zelený prostě postupně taky mění názory. Třeba prostě řeknou, hele, jádro jako je nebezpečný, dobře, ale jako teoretická havárie jako jaderní elektrárny Temelín versus naprosto praktický vybombardování Charkova mi připadá jako docela jednoznačný trade-off. Jako mně osobně to tak připadá. A Němcům zatím docela ne, asi to nevidí úplně reálně. Asi by potřebovali prostě, aby prostě, prostě kdyby Němcům Kdyby Němcům místo nizozemců se střelili to letadlo, kdyby, kdyby, kdyby Rusáci prostě trefili jiný Boeing, tak jaderky v Německu normálně jedou. A, a, ty lidi prostě udělat cokoliv, aby se s Rusákama už nemuseli v životě bavit. A ta menšina ruská je prostě vytlačovaná z Německa a, a jejich, jejich, um, jejich, diplomati jsou vyhazovaní. To je prostě jenom, jenom hra osudu. Jenom je, jenom je otázka, kdy to přijde. Kdy, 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 kdy Rusáci prostě zničí nějakou Louisianu, že jo? To je vlastně celý, o co se tady jedná. Němci do teďka můžou hrát prostě mrtvýho brouka, zatímco prostě Češi cítí krev, Poláci cítí krev, Nizozemci cítí krev, Finové cítí krev, Ukrajinci tu krev prolivají, tak Němci prostě můžou sedět a čekat, že jo? dokud jim někdo nehodí raketu na něco, co je pro ně důležitý. bratříčku, co se děje v Chersonu a okolí. Kolem Chersonu je totální ticho, absolutní. Ty operace jsou pod absolutním utajením. Ani Martin Svarovský se nedostal k žádným informacím. Nevíme nic, víme, že tam jsou hodně aktivní Ukrajinci, ale všechno je ve fázi totální utajení. Ke mně se nedostává prakticky nic z žádných zdrojů, který sleduju. A obecný konsens je, že prostě se o tom ani mluvit nemá, že se nemá moc zbuzovat pozornost kolem toho, protože Ruský velení tam posílá jako nějaké rezervy, posílá tam dost posil, ale nemáme jako nic. Máme nějaké bombardování, akorát. Ukrajinské letectvo podniklo útoky na, na nějaké schromáždění ruských jednotek. O, to, je, to je jako všechno, co se dozvíte o prostě kontestovaný území v tichosti všechno, kam naše pozornost teď směřuje, ten Severodoněck, což je prostě, to bude taky, bitva o Severodoněck bude, já si myslím, s času hodně, hodně ceněná z té ukrajinské strany, A protože oni prostě tomu světu nedávají oni tomu světu nedávají ten důvod je přestat podporovat. Jo. Oni tam prolejou tu krev, oni tam zůstanou a bojují o každý ten barák. Stáhnou se až na poslední chvíli v době, kdy už nemají, kdy už nemají žádný most, kdy už nemají vlastně žádnou jinou naději a už nikdo na světě jim nemůže vytknout, že se stáhli jako a zdrhli vodníka před Rusama. Ne. Bojovali tam, dokud prostě blok, blok po bloku uh, ustupovali před tou převahou, až postupně se stáhli do Lisičansku a v Lysičansku čeká Rusáky úplně to samé. A jak vidíte, tak od Popasný máme další průniky Rusáků směrem k tomu Lisičansku. Ta, ta kapsa už je malá, 10 kilometrů. Dá se očekávat, teda, že dá se očekávat, že brzo proběhne stažení pravděpodobně. Na tu linii Slovensk-Kramatorsk. A nevím kam až. A tady k Horlivce asi, jo. Horlivku asi nepustějí. Takže vznikne tady nějaká 80-kilometrová obraná linie, kterou už nikdy Rusové nepřekročí. Protože ta cena za získání této oblasti. Ne, žádný šer pro Boha. Ach jo, to je prostě smutný, tohle. Ta cena za získání této oblasti byla příliš veliká. A to Ukrajincům vyšlo a získala, získala příliš času. Co se tady zase děje? Bylo tady získáno příliš času, bylo zabito příliš mnoho Rusů, bylo zničeno příliš mnoho techniky. Rus už, a to řekněme, že to je moje predikce, Rus získá tohle. A cena, za kterou za to bude platit, a je to prvovo vítězství. Teď už je to jako jistý. A kdy jsem měl dobejt Severodoněck? Co máme? Máme konec června, měl se dobít, měl se dobít 9. května. 9. května, jo, takže to, a to, to, to tak jako měsíc na něj tlačili. Měsíc tlačili tady na tu oblast. Nemají nic, nemají fanfáry, Nikdo to neslaví, nikdo neříká, o oh můj bože, to je ale tragédie. Ne, tohle to byla velmi dobře utracená cena. Velmi dobře utracená cena. Z pohledu, z pohledu Ukrajiny, a z pohledu Západu, jak takticky, strategicky, ze všech, ze všech pohledů, udržet ten Severodoněck, dokud ho přestanou lidi vnímat. Je to, je to velmi podobné tomu Mariupolu. To, co Ukrajinci dělají těm rusákům, je fakt strašně nepříjemný. Protože oni prostě bojují do posledního. My jsme věděli od třetího týdne války, že Mariupol padne. Jak dlouho padnul? 60 dní do války? Já si nespomenu. Napište mi to. Jak dlouho? A držel tak dlouho. Mariupol držel tak dlouho za takovou cenu a byl tak zničen, rusáky. Že jeho dobytí nemohlo být použito pořádně jako oslava. Tohle to nebyl Hitlerův Blitzkrieg, kdy prostě Hitler jede po, pod vítězným obloukem a po, po šánze Lize k, Eiffelovce. Ne, nedostanou nic zadarmo. Všechno museli zaplatit prostě násobkem krve, co, co zaplatili obránci. A žádná z těch obětí díky tomu nebyla zbytečná. Všechno to je jako, samozřejmě opět opakuju, co jsem říkal na začátku, samozřejmě každá smrt jednotlivce je tragédie pro, pro, pro jeho nejbližší a pro jeho rodinu, ale uh, z pohledu, z, pohledu jako z, z, vyššího pohledu je samozřejmě otázka, jestli ta smrt byla k něčemu nebo byla k ničemu. Jestli chlapi, co tady tři měsíce drželi Severodoněck, ho drželi zbytečně nebo ne. A, a zdrací lidé řeknou, no tak když Severodoněsk padl, tak všichni, kdo ho bránili, ho bránili zbytečně. Ale to přece není vůbec pravda. To přece není vůbec pravda. Ve skutečnosti díky lidem, co tady o měsíc déle, možná o dva měsíce déle bojovali. Díky tomu vypadá fronta tak, jak vypadá. Díky tomu teď americký high Marsy likvidují likvidují schromáždění ruských jednotek 60 km za frontou. Díky tomu, kdyby padnul před měsícem, tak tam ty Marsy možná ani nedorazejí. Nikdo je tam nepošle. Válka je prohraná, PR je špatný. Možná už Zelenského nikdo nebude poslouchat, nikdo ho nikam nepozve zelensky teď omluvské sedmičkou. Chápete? Chápete to. Chápete tu, tu oběť, kdy, kdy prostě tady na ulici. Tady na ulici se, se, se leží prostě pepa novák. Dělal řidiče traktorů prostě bezvýznamný člověk z pohledu, z pohledu. Každý z nás tady leží jeho mrtvola. Má dvě děti, dvě děti nemají tatínka, jeho žena pláče, je úplně zdevastovaná, je někde uteklá, někde v Polsku, žena ubytovně v Polsku je sama a naprostá neštěstí a tragédie. A vy si řeknete, no tak se měli rovnou vzdát, že jo. Fronta Vomáčka mohl dostat ruský pas a, a, a žít zbytek života jako podřadný, druhořadý Rus. A, a prostě žít ve světě, který určuje pár oligarchů bez demokracie, bez svobody, a jako totální jako zvíře, prase, jako sluha, sluha rusáka. A to je samozřejmě myšlení slabých lidí, kteří to nechápou, ale jeho oběť zajistí, že jeho rodina, zbytek svého života pravděpodobně bude žít ve svobodě, což je vlastně neskutečný, když tohle můžete zajistit tím, že tady někde zemřete Nehezkou, příšernou, odpornou smrtí zemřete. Nikdy. Ve válce se prakticky až na naprosté výjimky neumírá jinak než než jako pod Prostě náhodný dopad granátů. A něco na vás někde spadne, něco vedle vás vybouchne. Nevíte o tom. Jste, viděli jste stovky videí, viděli jste fo, stovky videí z dronů, kdy někdo je na záchodě a prostě na něj hodí granát a je mrtvej. Celý to je o tom, že prostě tam lidi umírají naprosto bez jakýkoliv. Uh, fan, bez jakýkoliv fanfár, žádný kamery je nezabírají prostě ve 3D. Aby, aby jim pak vzali hold, ne, tak se neumírá ve válce. Ve válce se umírá jak pod cvinče, od to přilít, a jste mrtví. A nikdo vás nenajde, ani vás nepozná vlastní máma, tak se, tak se chcípá prostě. A je otázka, jestli, ta, jestli, jestli je to cena, kterou stojí za to zaplatit. A já si myslím, že každá mrtvola ze strany Ukrajiny, která prostě teďkon leží na ulicích Severodoněcku, je, je, je prostě. A ta nejlepší oběť, co ty chlapi mohli přinést, co ty muži a ženy mohli přinést, protože víme, že tam bojují i ženy, protože díky nim desítky milionů lidí budou žít pořád ve svobodě a beze strachu z Rusáka. To, to je to, co nikdy, nikdo, nikde vám asi nezdůrazní, nikdo vám to neřekne. prostě. uvidíte, říkáte si válka je zbytečná, něco tak. Ne, ne, ne není, není. Je to válka je jenom výsledek toho, co jsme dělali poslední roky. Je to výsledek naší krátkozrakosti, naší, naší naprosté na ignorace toho, že máme být, ne, nemáme být jenom nejbohatší, máme být hlavně nejvíc odstrašující ze všech. To je to, co na to má být. To je, to je vojenská aliance nejsilnějšího. Prostě. Díky tomu Řím fungoval, dokud byl nejsilnější a nikdo se jim nedovolil. A když si dovolil, tak to skončilo totálním masakrem, protože tam jezdil Cezar prostě a likvidoval statisícový hordy Germánů a, a dalších, dalších barbarů a, a, další, a pohanů a já nevím koho všeho. Vizigotu, Ostrogotu, ne, to ne, to nebyl Cezar. Pardon, pardon jak se jmenovali ty, se kterými bojoval César? jak se jmenovali ty hordy. Nespomenu si ani na jeden kmen, se kterým bojoval Cezar. Spomenu si jenom Aristo. No, galové dobře, ale Gali si podrobil velmi rychle galský války a potom odrážel několik gotové arvení Dobře, po galských válkách nepřišli vandalové přece. Tady, Tak promiňte, promiňte, malinkatý Vokinko, já si zase zapomněl všechno z historie civiliz, že jo? protože už jsem vám říkal, že já miluji historii, čtu neustále o historii a všechno nonstop zapomínám. Což je výhoda zase v tom, že jako můžu číst dokola, pořád mám nové informace. Jo? Měl první problém, který řešil, podle mě přišli ze Švýcarska a začali ohrožovat severní hranici. Po, po galských válkách, přátelé. A pak, jo, ale máte pravdu, že on, on stejně pak řešil galy, že jo? Arestovist, Arestovistus byl, byl stejně, stejně gal. Stejně to byly galský, galský kmeny. Asi máte, uh, asi máte pravdu. Jo, byly galské války, pak byla občanská válka. Hm. <laughs> Vandalové, galové, hanibalové, kartágo, hunové, ne, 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 ne. Uh, myslíš vercingetorixe? Mm, pardon, tak se na to podíváme. Promiňte. Uh, Historia civilis, uh, Cezar, Julius Cezar. Tady Helvéti, to byl galský kmen, je to tak? Helvéti, uh, playlist zobrazíme tohle je nejlepší playlist na internetu. Tohle je zadarmo, neuvěřitelná kvalita, tohle je to nejlepší, viděl jsem každý video já nevím, desetkrát. Kdykoliv na to trošku zapomenu, tak si to kompletně všechno z historie a spustím znova. Nejlepší kanál na, na YouTube at all, by far. Um, helvéti jsou právě ze Švýcarska, jo. takže, takže to byli oni. Um, pak tady máme Cezar v Británii, jasně. Alézie, Rubikon, Ilerda, jasně, to už, je, to, už jsou, to už je občanská válka. Takže to byly jenom Helvéti, ty jsem zapomněl. Helvéti, ty byly ze Švýcarska, já jsem si to jsem si myslel. Mm, mm, mm. Určitě si tenhle jsem playlist spusté A zdaleka to nejlepší, co jste v viděli. Zdaleka. Ne, zkoušel jsem pak, že mě to nadchlo, tak jsem zkoušel různý BBC dokumenty, takový ty polohraný dokumenty a tak dále. Zkoušel jsem i, tady jsou různý ještě Kings and Generals a, podobně, jsou ještě jiný kanály na YouTube. Nic nemá ani zdaleka kvalitu Historia Civilis. To je opravdu vypravičský majstrštyk. Jednoduchý animace, které jsou úplně tak dokonale čistý. Opravdu, opravdu doporučuju. A potom napoleonské války, Kings and Generals, Napoleon, podle mě, dvojku historickou napolenský války od Kings and Generals je podle mě, myslím si, že je to ono. No. Asi jo. Asi jo. To je taky špica. To je taky špica. Jenom si nejsem jistý, jestli to není ještě, ještě jiný kanál. To je opravdu něco. To si rozhodně puste, doporučuju. <laughs> Za všechno může jedna odbojná galská vesnice s kouzelným lektvarem. Takže to byly helvéti. Hmm. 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 A, a, a jméno arresto, Ne, Vercin Arestovistus. To byl galský, ten ne. Histus, historia Civilis... Cezar versus Aris, a, Ariovistus, okay, okay. to byl ten galský generál, který sjednotil ty kmeny, a Cezar ho pak zajal, že ho postavili ty dvě opevnění proti sobě, neuvěřitelná věc. A Cezar ho pak zajal, měl šest let v zajetí, a pak až když, vy, když vyhrál občanskou válku, tak prováděl ty triumfy, že a jedním z nich byl ten triumf, kdy prováděl i Aristovista. Je to tak, vzpomínám si na to správně. Ten neuvěřitelný, prostě on chytí krále Galů, zamkne ho, šest let dál válčí, včetně občanské války a pak si s ním fakt užije ten triumfální pochod tím Římem. Neskutečný. Neskutečný. Jako římská, jako konec římské republiky a začátek jako impéria je prostě nejlepší období historie ever. Hmm. To byl právě Vercingetorix. A kdo byl Arestovistus teda? Ariovistus. Ach jo, ří, římský okínko. Ariovistus, král bůh, vůdce dalších spojenských západ germánských národů v období galských válek. Obsadil severní Galie, západní od řeky Vyvolal nenávist Galů. Galové proto požádali Julia Cezara, který v roce 58 našel letopostu Aristovista porazil v bitvě u Voges. Se odehrála 58 před naším letopočtem mezi římskými legiemi Julia Cezara a Germánskou kolecí Sfébu. K bitvě došlo již dnodnatého pásma v u Julius Cezar svým vítězstvím donutil Germány k ústupu zpět na pravý břeh řeky Rýn do Germánie. Okay. Mm -hmm. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, pojďme zpátky. Ani nevím, proč jsem se odbočil. Tak, pojďme zpátky k tomu, o čem jsem o čem jsem říkal, o čem jsem mluvil. A pardon za tu, historickou vstupku, historia civilis maximálně doporučuji. Takže zpátky k tomu, o čem jsem mluvil. Um, všechny ty mrtvoly a vše, všechny ty oběti stály za to, protože Rus už prostě víc nezíská. A cena byla příliš vysoká, Severodoněským k ničemu. Uznávám, že jako samozřejmě je to Podívejte se, dokud je válka, tak tam stejně nejde těžit ten plyn. Nikdo ho tam těžit nebude. Jo? A to je jako celá bezpředmětní. Dokud jsou rusové v celé týdle červené oblasti, tak je jedno, jestli mají Severodoněck, Kramatorsk, to je fuk. Je to prostě fuk. Šlo jen o to, že místo toho, aby 9. května rusové už byli ve Severodoněcku a, a teď dobývali Kramatorsk, tak je to celý odložený zase o dva měsíce, že jo? je to zase o dva, možná o, o dva a půl měsíce odložený Severodoněsk. Blahopřeju, gratulky, no tak se zase tak se stáhnem a budeme bojovat dál. A prostě co je ta cena? stálo tohle, stálo, stál Severodoněsk Rusákům za to, Prostě natvrdo skončit veškerý diplomatické vztahy, začít budovat vztahy prostě s Brazílií a to dobře Čínou, to, to, chápu. je to, je to ve finále ho člověk musí začít brát toho Putina jako nějakého agenta, který dělá jako sluhu Číňanům. To už fakt není možné. Z pohledu Rusa je tohle přesně, přesně naprostá katastrofa. Pro život obyčejného Rusa. Stáhněte to na sebe, protože že jo, všechno, co tady sledujete, vždycky stahujete na sebe. Ne? Co to pro mě znamená? Budu mít drahý plyn a tak dále. Podívejte se na to z pohledu z 25-letého Rusa. Prostě. Když bude mít štěstí, tak ho tam nepošlou. Nebo pod brambory teda, dobře. Když bude mít štěstí, jak ho nezmobilizujou. Je mu úplně u zadnice, ale jemu je to úplně u zadnice. A kvalita jeho života půjde jenom strmě dolů. Rozumíte, jako podívejte se na to z pohledu občana. Co to znamená? Tohle je samozřejmě, jako kdybych řekl, že tohle je plán Xi Pina na, na, na nějaký, nějakou výzvu Čín, Číny, Americe v tom, kdo bude jako lídr světový tak bych vám to uznal. Jo? Kdyby, prostě, kdyby jsme prostě zjistili, že, že Putin je ve skutečnosti jenom šašek ovládaný jako čínským prezidentem, tak bych tu teorii řekl, že je to relevantní. Prostě trpět budou Rusáci, vydělávat na tom budou Číňani, a od Rusáků budou mít tam nějaký levný suroviny, které se jim prostě prodají pod, pod rukou. Přestanou tam investovat, to je jasný, to je ta cena, kterou za to jako musí, musí, zaplatit, aby čínské firmy nebyly na, na sankčním listu, tak přestanou investovat do Ruska ale jako plán Číňanů, jak jako převzít prvenství ve světové ekonomice s tím, že zavlečou tady do jako amíky, do proxy války. Ježíš tady označuju celou i do východní Asii, pro boha. hop, hop, hop. Já si tak rád kreslím. Jo, že tady prostě Velká Čína přinutila tady svůj puppet state Rusko, aby rozpoutali nějakou tady bezvýznamnou válku, s tím, že Čína bude prostě si hrát na takového uh, Palpatína, že jo, a hrát takovou jako neutralitu, kdy vlastně ve finále zjistíte teda, že oni jako jsou hrozný kámoši Ukrajiny, ale ve finále je to jima organizovaná válka proti Ukrajině. Tak bych vám řekl, že ta teorie má nějaký slušný základ. Jo? Že Číňan je ochoten bojovat prostě se západem do posledního rusáka. Jo? To, je docela, to, je docela, hezká taková jako teorie. Problém je v tom, že jako nemám žádný důkazy o tom, že by Putin byl prostě jako, jako čí, čínský šašek. Že jo? To je prostě nedává smysl. Proč by nejbohatší, pravděpodobně nejbohatší, člo, nejbohatší člověk na světě, Vladimír Putin, rozpoutával válku, která mu zajišťuje, že na půlku planety, na tu nejhezčí půlku planety se jako nepodívá a že o něm budou do konce života prostě psát všichni jako, nebo úplným kreténovi, ještě k tomu jako válečně naprosto nekompetentním, který roztrhá všechno, co se jako kompetentní diplomací posledních 15 let v Rusku událo. Si se samozřejmě běžný Rus z toho neviděla ani korunu, ale prostě von svojí kompetentní diplomací s přetvářkou a snahou jako se tvářit, jako že Rusko prostě je přátelská země a dobrý zdroj energie, který si vybudoval tady úplně extra dobrý vztahy prostě, že i po třech, čtyřech měsících vyvražďování jako Ukrajiny. Tady prostě jsou pořád politici, kteří se snaží za něj postavit. Tak dobrý on v tomhle tom je, v, tom, v, tom, v, těch soft skills. A on rozjede takovouhle hit parádu, která prostě pro, pracuje jenom pro Číňany. Pro Rusa rozhodně ne. Chcípají přitom rusové, chcípá přitom ruská ekonomika, ty vole. Zničí se přitom ruská krajina samozřejmě. Jo? Prostě, prostě, všechno se devastuje. Všechno, co, co byl odkaz Vladimíra Putina, prostě CEO krachující benzínky jde úplně do hajzlu. Úplně. Hoří mu, k každému městě mu hoří továrna, to protože má evidentně partizány prostě. Má evidentně aktivní partizány v Rusku. Vůbec se o nich nemluví, nikdo, nikdo o nich ani nešpitne, a prostě je naprosto evidentní, že tam probíhá a velmi aktivní sabotáž v Rusku. Velmi aktivní. Jo? Takže mě by fakt zajímalo, co je jako jeho představa. Prostě. To, že si ho vemou na BRICS, na to setkání Brazil, Russia, India, China, South Africa, je jako hezký, ale mají ho tam za totální vemeno. Prostě. Může být rád, že tam je totální šašek. Absolutní. Co to tam, jo, rozumíte, vímte se, jak se tam cítí, jako já tady tak jako válčím, já jsem rád, že jste mě pozvali, za to děkuju, jo. Nikdo ho nebude vážně, nikdo. Prostě pro Číňany je to zdroj prostě příležitosti, Jo? Oslabuje západ, koncentruje prostě tu pozornost západní na Ukrajinu, zatímco Číňani prostě svůj globalizační komunistický plán, staví tu, tu, zemi prostě zase zpátky nahoru. Dobrý, prostě vyzvou brzo Ameriku, buď to na Tajvanu, nebo ji vyzvou nějak ekonomicky. Prostě tečka. Jo? Prostě poslední roky to Číňanům jako kurevsky nešlo. Jo, HDP jim sice roste, ale prostě ten vliv, oni slibovali všude investice a tak dále, že jo, všichni na to čekali, nestalo se vůbec nic. Jo, kupujou tady přístavy, ale prostě ten, ten jako, ta, ta, opravdu velká chvíle, kdy prostě fakt jako nějaká západní země přijme radši čínskou investici než tu americkou nebo britskou, to se teprve chystá, že jo, to je ta výzva, co má přijít. Ale v tom případě můžeme brát jako Putina jenom jako, jenom jako sluhu Číny v tu chvíli. A to si myslím, že Putin úplně neplánoval, ne? nebo myslíte, že jo? Díky Pepovi Hanzelovi za 5 euro, díky moc, budu mít večeři. A děkuji Catfoodovi za, dva, za dvacku. Čarodějné že je World Economic Fund, plus Klaus Schwab. Ano, děkuji, to je 72 na ně. Ano, ano. Psal jsem to na Twitter, pamatuješ Catfoode? Díky moc. A Davos, a ne Davos. World Economic Forum, kam se sjíždějí ty státníci světoví a pak jedou do těch svých jednotlivých zemí tak podle mě slouží v podstatě jako čarodění lože, který popsal prostě Sapkovsky ve své fantazii zaklínač. Jo, prostě taková ta jako apolitická, a zároveň jsou všichni politicky aktivní, ale tváří se, že jsou vlastně mimostátní. Jo. A tam si plánují prostě ty svoje, ty svoje kejkle. Skorumpovaná samozřejmě. Takže my jako vysvětlete mi tu relevanci tohohle z toho. rus, justě, udělat rusákům ze života peklo prostě. Všechny ty výdobytky digitálního světa, všechno prostě, rusáci v hajzlu. Hm. Fakt, jako běžný rus, to jako to si užívá. To je krása prostě. Nesnáší vás jako celý civilizovaný svět. Mají vás rádi Číňani. Doufám, že máte rádi taky Slovani. Hm. To si budete rozumět. Severokorejci, Číňani a Rusáci. Tyvle. to je parta. Hej, ty král. Wow, wow, ty brděho prostě, jo. Teď se těším, až začne ta, ta ruská turistika do Číny, až začne, jo. Až viději, jako civilizaci tam ty Číny zatím postavili. Za tu dobu, co oni prostě tady žili v tom nějakém pocitu, že jako v Rusku je dobře prostě, jo. Protože to srovnávali jako s Běloruskem, nebo s Ukrajinou. Jo, musíte si uvědomit, v jakém světě žije jako Rus tady ze západu, jo. Tak Rus tady ze západu žije v tom, že ty nahoře vůbec ignoruje, co jsou ďáblové. A díky Putinovi se u nich žije líp než v Bělorusku a v Kijevě. A další informace se mu nedostanou, jako o tom, jak si žijou tady tyhle Estonci, Lotyši, Litevci, to se mu nedostane. jo. Takže prostě pro ně je to srovnání s Kazachstánem, s Mongolskem, s Ukrajinou, s Běloruskem. Jo, Rusko je krásná země, my jsme lídr lokální, rozumíte? World superpower, ty ve... Vy jste ty asi tak super velmoc. Vedle vás je Indie super velmoc. Ty kráso. Vy jste asi tak super velmoc. Jako, Váš jediný trik, co jste dokázali, je prostě přesvědčit Němce, že jste levná benzínka. A Čechy evidentně taky prostě. A že jste levná stabilní benzínka. To je celý, co, jako váš význam jako světový i historický skončil na tom, že prostě váš CEO krachující benzínky přesvědčil Němce, ať zapnou trubku. Druhou už zapnout nedokázal. Jednu trubku. Prostě jo. A Celá, celý váš historický význam stojí na tom, že dva a půl měsíce dobýváte tohle městečko. To je jako celá Ruská federace in, in a jo? V kostce, jo? Takhle, to je, to je ono. To je ono, prostě. Tady to, Severoně, podívejte se, slavný Severoně. Víte co? Víte, jaký je rozdíl mezi vám, prostě, mezi Putinem a Hitlerem? Prostě Hitler se po pár týdnech prostě projížděl pod Eiffelovkou. Bez výstřelů protože prostě se frantíci totálně zdali, zbláznili, prostě utekli. Britové po deseti tisících zdrhali do moře u Dunkirku prostě. Jo, to je to byl Hitler. Proti největším ekonomikám planety, proti největšímu námořnímu a i světovému lídrovi tady Velký Británii, Hitler prostě za, zahnal všechny do vody, vyhnal je, projel se Paříží, dal, dal, si, dal si bagetu, prostě pohoda, se všem asi podal ruku, američani prostě tím tak, ty krás, co se tam děje, ty vole, to, co se to sakra děje na tom světě, jo. Pak přijede Putin, myslí si, jaký je Putin, prostě Hitler zvyše, na, na Ukrajinu, ty vole. Myslí si, jak si bude jezdit na vítězném náměstí, ty vole. Dojede tady, dojde mu benzín, teď čumí, ty krávo, co teď, ty vole. Dobrý, Šojgu říkal, že máme nějaký záložní plány, dobrý. Tak dojede k Mariupolu, říká si, tak se projedu aspoň u moře. Rozumíte, vítězný oblok postavíme, pohoda. Dva měsíce prostě bušej do Mariupolu. Nejsou schopný vyhnat ani pár, jako pár, já nevím, co to tam je, inženýrů ty a dělníků prostě schovaných, schovaných, pod Mariupolem, ty vole. To je velký problém prostě pro Dusáka. Vyhnat lidi z Mariupolský, z železárny, ty vole. Oni Vagony, vagóny, ty vole, rozumíš, jo? No, tak jo, tak dobrý, to taky nevyšlo. Tak dáme Severodoněck, jo? Putin ani neví, kde je Severodoněck, vůbec neví. Ptá se prostě Šojgu a prosím vás, je to, je to, aspoň na Ukrajině, jako, aby to bylo na Ukrajině ten vítězný jako průjezd, jo? Aby jsme nejezdili prostě někde na, tady prostě na Sibiři, ty vole, v nějakém městečku. Rozumíte, po Těmkin 2 prostě, pane Putiné, uh, dobili jsme významné ukrajinské město jo, teďko nasednete do letadla, že jo to letadlo jako se tváří, že letí na Ukrajinu odveze ho tady na Sibiř, kde prostě budou davy mu tleskat prostě děkujeme, že jste nás osvobodili před ukron ukronáckama, jo všude tam budou poházený prostě plastový mrtvoly jako že to jsou ty ukronácci, co jsme ulovili, jo tak blahopřeju prostě, do dobili jste Severodoněck se svojí armádou všechno, co jako dokážete v historii je dobít město velikostí to není Plzeň, co? tohle není Plzeň Mm -mm, tohle není Plzeň. Ukažte. Ukažte. Dobře, je to Plzeň. Dobře, Severodoněck, větší Plzeň. Už jsme se o tom bavili, že jo? To bude spíš jako Ostrava jsme se bavili. Tak, velká gratulace největšímu národu na světě, že po čtyřech měsících války dokáže prostě dobít Ostravu jako klobouk dolů, wow, to teda čumím, jako, to jsem od vás ani nečekal. Začneme se zamýšlet nad tím, jestli se vás prostě budeme v zeměpise už brát taky jako v zemi, jako regulérní, protože podle jako civilizačních našich návyků úplně zemi nesplňujete, jo? máme, máme, máme takový jako, mám jako linii, jako dohodu, že vás jako pořád považujeme za lidskou rasu, to je OK. Už jsme tam vrátili i Němce, jako už, užte jste, už jste, zpátky jako v lidské rase. Teď je to zase takový to, ale jako stát, to je fakt těžký. Větší energetická korporace se státním přesahem, to možná. Jinak klobouk dolů Rusové, skvělý, prostě každý u vás chce žít, Rusům se žije čím dál těm líp. A teď, když vlastníte prostě Severodoněck, tyhle ty tři avenues a tady ty dvě, dvě ulice k tomu, jo, každý Rus bude žít prostě ze získání tady toho parkoviště. Do konce života z toho bude, nad tím bude nadšeně, nadšeně hýkat. Každý Rus bude mít, jako, jako máte výlet každého muslima do Meky, že jo, Tady jednou za život alespoň, tak každý Rus se pojede tady si zaparkovat svůj Ladu Grand Classic 2022 sem na parkoviště, jo, prostě možná tam je i podzemní parking, wow, prostě děti, koukejte, co jste v životě neviděli, jo, možná se tady bude pomodlit tady tý mu, týle, nevím, co to je, prostě je to úplně jednou úplně irrelevantní, prostě, pojďme se podívat na, na, na zisk ruské armády, to, to, z toho budou ruský média žít prostě roky, protože prostě získali za cenu 40 tisíc mužů. Kolik žije v Severodoněcku lidí? Pojďte Severodoněck. 106 tisíc obyvatel, no, tak 40 tisíc mrtvých, no, um, 10 tisíc jenom za dobu, co dobývají Severodoněsk. Ono víc, ono víc, ono víc, Severodoněsk dobývají. 15 tisíc za Severodoněsk. Já si myslím, že super, že je to skvělý, uh, že je to skvělá práce získat prostě za cenu 30 000, uh, 15 tisíc mrtvol takovýhle městečko. Touhle matikou rusové dojdou někdy na podzim. Já si myslím, že to je, jako Petr Ludvík by to možná ten graf dal trošku líp, ale, ale jo, jako potlesk, potlesk. Klobouk dolů, rusáci, tohle je neuvěřitelný. Vy nám opravdu ukazujete, jak se má válčit prostě. Jo? Víte co? Je, jako... My prostě používáme jinou matiku. Jo? Ona v Rusku není takováhle matika. Že jo? Stráty So, oni, oni prostě počítají kilometry získaného území a, a nepočítají ty mrtvoly, protože v Rusku stejně lidský život nemá žádnou hodnotu, že jo? Prostě, nebo teda má, počítá se asi tři barely nafty jeden člověk, jo. Nás mnoho, 140 milionů, tak nás bude 140 milionů, rozumíte, jo, 6 milionů lidí, jako co to je, jako když plivne. V zemi, kde nemáte základní lidský práva, v zemi, kde nemáte žádný hlas, v zemi, která není demokratická, vy nejste důležitý. Život prostě jste, jste, vedle vás je prase, jako úplně jako zdroj, protože samozřejmě jiní lidi nechtějí jíst lidi. Takže ta hodnota člověka prostě, když nemáte prostě základní lidský práva, tak prostě je prase samozřejmě hodnotnější než vy, protože z prasete se nají jako celý prapor, že jo? nebo prapor, dobře, rota se z toho nají. Jo? zatímco z člověka prostě se nikdo najíst nechce. Jo? Oni teda se snaží dávat do těch, do, těch, do těch přídělů, co dávají vojákům malý lidský, jako a, ty malý lidský a, kousky, ale, ale, prostě prase vedle, vedle, vás prostě hodnotnější. Tak to je s autoritativníma režimama, no, tak to je. Počkejte, až už se bude vátit s Čínou, to teprve uvidíte věci, jako prostě, jo? Obětovali tisíc mužů, aby zachránili prostě velkochov prasa, jo? Uvidíte, uvidíte, jak se mění poměr toho, co znamená člověk a co znamená jiný zdroj, jo. Prostě tak to je. Takže tak. Takže tak, no. Jako byla velká, velká gratulace, tyjo. A možná se těším, až Rusové budou opěvovat zisk tady toho pole prostě, jo. To prostě stálo za to. Asi dva miliony raket vystřílí na to pole a pak tam jednou zasadí nějaká bába prostě mongolská, tam zasadí okurky, tyjo. To je skutečný. Klobouk dolů. Oni si myslí, že to tady získají, že tady začnou těžit plyn, jako, že to nevybombíme, se, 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 se zbláznili, ne. Si myslí, si, že jako na to bude jen tak přilížet tomu, jak Rusák jako si tady rozjíždí další plynový biznis. Ne, se prostě vybombí. Tečka. Vůbec by se s nima nepáral už. Už, už. už, jako, už bylo dost, si myslím, čtyři měsíce je to nechávat na Ukrajincích. Upřímně teda. Já doufám, že tady předvedou něco s tím Lotyšskem nebo s tou Litvou. Jako. Zcela upřímně doufám, že tady prostě přijede nějaký prapor běloruských jako Bček prostě. A, a Poláci prostě, "Wii, ty králo, je to tady prostě. Veme, vemou těch 60 Abramsů a rovnou to rozjezdí. Ale podle mě, podle mě budou hrát jako destruction derby prostě. Budou vsazený mezi sebou jednotlivý prapory, že prostě nesmí vystřelit. A budou do nich bourat, do těch T-62 a T-55, co tam ty, možná mají i T-72. A budou, budou jezdit demolition derby a budou to rozjíždět těma Abramsama, dokud tam nic nezbyde. Já si, jsem si Poláci úplně natěšený, naprosto. Tečka. Dost, jako. Samozřejmě, jako proč nevyvolat světový hladomor, to je pro Rusa, je to jako otázka něco jako, podívejte se, jo? sedí Putin s tím šojgu a říká, a chlapi, na rovinu, můžeme způsobit světový hladomor. Na západě říkají, že je to jako špatná věc, nemají to rádi, nám je to samozřejmě u zadnice, my jsme takhle zkoušeli vyhledovat už kde jaký národ prostě, pro nás je to naprosto standardní způsob vedení společnosti, prostě někdo držkuje, tak umře hlady, jo, je to levnější, než ho poslat jako na sebe. jo, na rovinu, jo? kdo má platit ty jízdenky, tak prostě způsobíme, že Afrika nebude mít obilí. prostě to vybombíme na zdarbazar. To, co, říkáte? A všichni, wow, pane Putine, vy jste hlova. To bychom mohli, to bychom mohli získat víc než jen Severodinsk. To, to bychom možná, wow, mohli získat Sloviansk. Wow, Sloviansk, ukažte. Wow, Sloviansk, kolik má obyvatel? 111 tisíc obyvatel, tak tam jsme ochotní obětovat až 40 tisíc mužů. Pošlete to tam, nedávejte jim ani leteckou podporu, prostě pošlete tam 40 tisíc mužů, ať tam někde pochcípají. My chceme Sloviansk, my chceme Sloviansk. Tak. Máš odkaz na Discordě, jasně něco hodíme tady. Interaktivní mapa, na které je partizánský odboj. Super, hoď to sem, dávaj, dávaj to, dávaj to. Hodíme mapu. Moc hezká mapa, moc mi to šlape. By mě zajímalo, proč násem jsem počítač s trojnásobným výkonem prostě Macbooku zvládá tam ty věci nijak vedle Macbooku. Moc hezký odboj, moc ho vidím. A... Tady nic není co vám ještě určitě budu sekat kvůli internetu. Tady nic není, přátelé. Tak. Tak. Rusáci od jak živa útočí podle toho, jak moc ožralí jsou jejich velitelé. Nejlepší autista je v celé záležitosti stejně Lukašenko. Dovážet migranty na, na polské hranice může vymyslet jen desetileté dítě. To je taky neuvěřitelný. Ale to je naprostá dada. Ten Lukašenko, to je naprostá dada. Jako to, co on před... On prostě... Jak to, jak to jako připodobnit? Představte si takový ten váš jako strašně trapný kámoš, který když se něco začne dít, tak on začne být jako hrozně akční. A s takový to I'm helping, jo? takový ten kamarád I'm helping, jo, hrozně akční, hrozně zapojený, U, jo, jasně, jasně, to už uděláme prostě a opravdu jsou tu a ještě proaktivní, takový ten úplně trapný kámoš, ze kterého vám totálně trapně, samozřejmě vy potřebujete něco děláte, potřebujete jako podporu, pomoc, ale on je úplně trapný, zapojený, proaktivní, vlezlej prostě, to je Lukašenko. Jako tady, Tady tři měsíce Putin rozmistuje prostě Iskandery. Jo. Žádá podporu logistickou a možná i vojenskou. A týpek pošle dvoupatrovej neoplán. Vyzvedne tady nějaký černochy. Doveze je tady na hranici. A pak jde za tím Putinem a říká, rozjeli jsme, rozjeli jsme akci, která položí Evropskou unii. Prostě. Už máme 300 uprchlíků na polské hranici. To jsem zvědavý, co s tím jako udělají. A Putin říká, co? A říká, nikomu to neříkej, ale jsme schopni tam dopravit ještě třeba 500 lidí ve velmi krátkém čase. A Putin říká, jasně, potřebujeme, na, potřebujeme nádrže, potřebujeme cisterny, potřebujeme doplnit palivo, potřebujeme iskandery. Dobře, i tisíc chlapů. Tisíc chlapů, batušky, to uvidíš bordel. A říká, OK, OK, super, super, s těma jako skvělý, pokračuj v tom. Teď k těm Iskanderům. Potřebujeme odpalovat jak z Bilgorodu, tak i Jižnějc. Dobře, 1500 chlapů tam dostanu. Uvidíš záběry z dronu, kde uprchlíci, jak ve hře od trůny, lezou přes zeď normálně. A říká, skvělý, skvělý, jo, skvělý, fakt fandím. Teď k těm Iskanderům. Potřebuje odpalovat pravidelně každých 8 hodin přímo na Kijev. Sejnou mor, Vladimíre. 2000 chlapů. <laughs> totální dada. Totální dada. Já jsem vám ani neukázal žádný videa dneska, nic prostě, protože, protože to je totální dada, co se, co se děje na té frontě. dáme, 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 podíváme se na ty Iskandery, ne na Iskandery. Tady máme první zásah Hajmarsu. Ruská základna na Donbase a rozstřílená Haimarsy. Ty zetka, to je něco. Tam granáta Tam granáta ble? Lada Gran Canaria. No jo. Hm. Moc hezký. Je, bak. Blbý, co? Hm. To nám neříkali, to nám neříkali. Říkali, že jsme lepší armáda a že sem nemají dostřel, ty Ty, ty asi čuměj, si myslím. Pojďte, dáme. Já chci videa tamto video, tohle. První oficiální záběry M142 HIMARS v ukrajinských službách. Je tohle tam nemůžu pustit zase klasicky, to jsou Akta X. Nemůžu pustit, takže si k tomu budeme zpívat nějakou písničku. Já si zpívám s prostou písničku, zpívám s prostou písničku, zpívám s prostou písničku proti trudomyslnosti. Když bych si vzpomněl na tu písničku, co zpívali v pár pár To je tím začíná pár pár že jo. Když je Gandalf a říká: "Já si zpívám s prostou písničku zpívám prostou písničku prostou písničku." Takže noční vykládka Heimarsu. Dobrý, mě se záběry nezajímají. Jasně, jasně víme. Jasně, ale ustřílej, jo. OK. To jsme toho viděli. Další. Ještě bude asi nějaká. Tak to byla jízda. Wow. To, to byla jízda. Tak to děkujem. Americký Heimarsy útočí na ruský uh, muniční sklady v Žitomiru. Ne? Je to Žitomir? Ne? Wow. wow, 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 tohle potřebujeme vidět. Tady na to jsme se chystali. Tohle jsme chtěli vidět. Tohle jsou ty záběry. Holy shit, to je ono. That's the spirit. To je ono. Keep it, keep up, keep up the good work. Come on. To je ono. Ať se smažej. To je ono. Yes. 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 To je ono. To je přesně ono. Protože Ukrajinci samozřejmě vědějí, kde dusáci mají základny muniční sklady, všechno. Jenom to nebyli schopný ničím zasáhnout celý roky. Hej, hi Mark, prostě, jo, hi Mark, hi Mars. Už je to tady, pojďte. To jsme viděli. Ta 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 ta, ta. hi Mars, hi Mars. Ta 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 ta. ta, ta. Hmm. Miluju vůni na palmu po ránu. Hmm. Oh. To je nádhera, to je, to je zvuk svobody. To je nádhera, o oh, můj bože. Ještě, Ó. Oh. Už ne, už ne, už nemůžu. Už nemůžu. O oh. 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 oh, můj bože, tohle je porno. Hm. To je něco. Oh. To je něco. To stálo za to, chápete? Chápete? Švejku, díky moc za dvě stovky, moc si to vážím. Dneska budu mít i tou stík k A... Uh, to je ono. Pro vě, pro, co, bylo typi, co byla typická zbraň pro Korehu? Co je jako symbolem, že jo? Co je symbolem druhé světové války? Je to Tiger, je to Šturmovik, uh, je to. Uh, je to. Ne, Panther, co to, co to bylo? Co, to, jako, co jsou, to ponorky, že jo? Máte nějaký typický zbraně, který se vám vždycky vybaví, když, když, vidíte, nebo když o tom mluvíte, o, to, o, tom tématu, že jo? Pak máte ve Větnamu, Větnam byl napalm, je to jako o, na palm. pak máte třeba, když byla pouštní bouře, že jo? O, Spitfire, výborně, výborný, Spitfire, třeba druhá světová, že jo? Tak ono to rozsáhlý konflikt, ono to nejde takhle jako říct, že jo? Ale Shermany, Katuše, že jo, za druhý světový, v A pak máte, pak máte třeba operaci pouštní bouři, že jo? A úplně si pamatujete si ty, ty záběry těch stíhaček, těch F, já teď já nevím, jestli to byly F-16, F, F nevím co, A to byla jako první válka, kde člověk fakt jako úplně, úplně, jak to říct, jde o tu estetiku, že jo? Každá válka má nějakou estetiku. A ta, v té pouštní bouři podle mě to bylo prostě americký stíhačky. Poprvé člověk viděl ten z ty stíhačky tady toho tvaru. To byl ta, ta, ten důkaz té nadvlády to USA prostě po celém světě. A, a, v Koreji, nevím, nevím, co bylo v Koreji, jestli byli pro Koreji typický ty vrtulníky, a to přepravování zraněných a to pro mě by bylo, podle mě bylo tak jako meš z Koreji, je to tak, nebo ne? Meš je z Koreji, ne? Z korejské války. Jo, jo, jo. A tak podle mě tyhle ty helikoptéry byly typický jako pro tu válku. Tak pro tuto válku, jako, budou, samozřejmě začalo to javelinama, ale, ale teď si myslím, že ty Hi Marsy ty to prostě úplně přebijou. Prostě MLRS, stovečka na Hi Mars, ne, nekupujeme tady HIMARS, ne, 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 přespívá se mi tady teď na večeři, jo, tečka, nic jiného. děkuju moc, milá neplačku. Přišli mi těsně před vysíláním mi, na, mi náš instruktor, který už je asi doma, poslal další fotky, jsem to nestihl přehrát. Píše perfektně vycvičený jeden instruktor, doktor, chirurg, co chce jít do první linie. Čtyřikrát vojáci na pozicích zdravotníků a CCA 15 dobrovolníků. A za prvních pět bych dal ruku do ohně, už měli nějaký výcvik předtím. Věnoval jsem se jim od rána do večera, neskutečně motivovaný, jo? takže potvrzuje, že to naše mise má smysl. Civilové by potřebovali ještě víc drillů. Že moc děkuji všem a omlouvám se, že neposílám videa, ale natáčení by bylo na úkor mého soustředění na jejich činnost a to jsem nechtěl. Cvičili jsme nejrůznější poranění od zásahu do krků, od ostřelovače, amputace končetin, poranění plic v důsledku výbuchu, zlomených nohou, mnohočetných průstřelů, zavádění nitrožilní náhrady krve a tak dále a tak dále. Nácviky ve tmě se mnou třeba cvičili pod, poprvé. A ten ten chirurg je právě instruktor z bílých beretů. A potom jejich kurzů by měl jít na frontu. Ty krásu. Mám nějaký fotky, takže zítra bych vám ukázal zase fotky z toho výcviku, co, co, jsme pozbírali. A píše, že je zpět, zpět v České republice. Tak mám radost. Tak jo, přátelé. Tak dovolte, já teď tady vypnu tohle a jenom vám chci jako poděkovat, protože jako komunita, jako komunita jste, kromě toho, že jste vybrali prostě čtvrt mega uh, zásob, který vodili dodávkou, na Ukrajinu v první dvou týdnech války, teď si nespomenu, a jako komunita jste poslali čtvrt milionu na ubytování stovky žen a dětí, a který prostě už jsou dávno prostě spálený, že jo, a, ty lidi díky tomu prostě tady nežili jak na prostý nuzáci. A jako komunita jste poslali čtyři chlapy cvičit vojenskou medicínu do Kyjeva a následně teď se poslali ještě instruktora jako komunita a vycvičit hlavního doktora z Bílých baretů a ještě, ještě, řadu dobrovolníků, a pojedou, někteří z nich pojedou na frontu v nejbližší době zachraňovat lidský životy. Děkuji moc, jsem na vás absolutně hrdý. Já nevím, co říct víc. A tohle je přesně Takhle jsem si představoval, že jako zakončím tohle jaro, léto, než prostě vypnu kanál na měsíc. A příště, až se uvidíme, tak se asi uvidíme i v trošku jiné formě, ještě tam mám úplně vymyšlený. Jsem na vás nekonečně hrdý. Děkuji moc za to, že tohle můžu dělat, že mi občas něco, pošlete něco, něco na večeři. A budeme v tom pokračovat, budeme se výdat. Tenhle jsem týden ještě celý, asi bez výjimky. Rozešlu kafe, zítra mi sem přivezou, přivezou veškerý kafe, takže na léto si udělejte objednávky, pokud, pokud chcete, pokud vám dochází fratelíno, objednejte si ho, já přepnu, že není skladem na skladem. Mám tam dvě objednávky, vím o vás, přátelé, kdo čekáte, čekám na nový kafe, ať, ať máte čerstvý. A, a, a to je vlastně všechno. No, pak vypnu e-shop, nebo dám všechno, že není skladem, abyste si neudělali náhodou, ty, co nevědějí, že jsem pryč, tak aby si neudělali náhodou objednávku. A, a měsíc budeme doufat, že se svět nesesype a že se tady zase uvidíme. A, tak, hodina 19. Já si myslím, že dneska to byl dobrý stream, ačkoliv samozřejmě dneska to bylo zase o, spíš o memování, než o informacích. Tak doufám, že jste si to se mnou trošku užili. Je vás tady zase skoro 700, což mě vždycky jako strašně těší, že vás chodí tolik. A doufám, že bude to úspěšný týden. Je pondělek vlastně. Špatný, špatný, špat, špatný den oficiálně. A není to špatný den, věřte mi. Já jsem ráno posekal zahradu prostě. Křeho nějakém. Není to zlý. A venku je hrozný horko. S váma v garáži je líp. Hm. Vojta se ještě tady mám nějakou otázku na závěr. Jaký máš názor na to, že Rusko chce více způsobit škod v politické válce, než to je opravdové? Vůbec nechápu, co je tím myšleno. Boj to. Vůbec nevím, co je tím myšleno. Rusové chtějí prostě teď z toho nějak vybruslit. No. To je celý. Prostě bude se válčit dál, to jako s tím nic neuděláte. Prostě. Nevyšel jim plán, tak se musí válčit dál a něco získat. Někde jako vymyslet nějakou linii. Mosty byly přetrhány, prostě ty chyby, které Rusové udělali, jsou tak neuvěřitelné, že. Neuvěřitelné. Neuvěřitelný. Eh. Tahle válka bude o Google Traffic, hlavně začáteční fáze. To je ono. Oh. Dobrý, přátelé videa o českých emíček a tak dále si necháme na zítřek, ať zase máme něco zajímavého. Dneska to bylo o tom, že padnul Severodoněck a o tom, že lidi, který, který v Severodoněcku položili svůj život, oni položili zbytečně. Vůbec ne. Ve skutečnosti uh, rusové díky nim prohrávají tu válku. Už zase jsme ve stavu, kdy ty rusové vlastně nic nezískávají. Kdy prostě tohle, je, jestli je tohle cena, kterou jsou ochotní zaplatit za každý metr ukrajinské krajiny. Soubíjet. Ukrajinci jsou evidentně připraveni ten, ten boj, ten, v tom boji pokračovat. Soubíjet. Jako to, to Rus se rozhodl vykrvácet prostě na Donbase. Soubíjet. Dobře mu tak. Mějte se krásně. Zítra zase neviděnou. Bratříček.